Tak vás tady opět zdravím, po nějaké době tu máme opět figurku od Hot Toys. My naposledy to byla recenze na Hokaje od Hot Toys. Tentokrát tu máme figurku z filmu Dark Knight Rises, neboli Temný rytíř povstal. A jak už samotný obrázek napovídá, je to figurka Bane'a. Takže když se podíváme na krabici, zjistíte, že tady je vlastně jakoby černobílý obrázek a tady je barevný obrázek a tady vlastně máte fotku filmovou Bane'a, která vlastně je z těch plakátů, které byly k filmu. Tady máte logo filmu Dark Knight Rises, pod ním máte název filmu Dark Knight Rises a vy můžete si všimnout, že tady ten obrázek pokračuje. A pod ním máte název figurky Bane 1:6. Pod ním máte logo Hot Toys a Movie Masterpiece, hned vedle DC Comics. Z boku krabice vidíte logo filmu Dark Knight Rises a pod ním MMS 183. Z druhého boku, na druhé straně, máte pokračující obrázek Bane'a a opět logo Dark Knight Rises. Pod tím opět MMS 183. Tady máte údaje o figurce, takže Bane, Movie Masterpiece. Autoři, kteří se na figurce podíleli. Další věci k Bane'ovi, varování. Tady máte logo Batmana, logo DC a Warner Brothers. Když krabice otevřeme, objeví se nám tam jeden menší obrázek. Menší obrázek v podobě tohoto proslovu, který Bane řekl. Let the games begin. Tady je krásně vyobrazená Bane'ovo hlava, tady jakoby Batmanův symbol. A teď se podíváme tedy na samotnou figurku. Tak tady máme konečně figurku Bane'a s jeho klasickým kabátem, ikonickým, který ve filmu měl. A samozřejmě tato figurka má u sebe mnoho detailů. Jak sami později uvidíte, a taky docela slušnou výbavu. Takže podíváme se na tu jeho výbavu, která vlastně k němu patří. Začneme jako vždy plánkem, který u figurek od Hot Toys je. Tady máte návod, jak mu sundat tu vestu. Abyste ho mohli mít jakoby z té scény, kdy mu byla odhalena ta hruď a ta ošklivá jizva na páteři. Jak slouží ten jeho chránič zápěstí, nebo co to vlastně má. Tady máte potom tři verze Bane'a, které s touto figurkou s kabátem. Máte tady tu ikonickou scénu a potom z té závěrečné bitvy. Jak se má otáčet hlavou a že mu nejde ta maska sundat. Tak to bylo tady Bane'ovi. Dále k figurce byl tento balíček náhradních kloubů. Dále dva páry otevřených dlaní. Dva páry zaťatých v pěst. Pak dva páry rukou, které má teď Bane na sobě, které později uvidíte ještě. Dále tyto dva chrániče, která je jedna s touhle dírou na palec a ta druhá je na
ty ruce, kde má ty pěsti. Takže tu má dvě. Původně jsem si myslel, že jsou obě na každou ruku, ale později jsem zjistil, že vlastně tady ta jedna má díru na ten palec a ta druhá ho nemá. Takže to by byly tedy tyhle ty dva chrániče. Dále tady máme ten jeho svetr, který měl vlastně v závěrečné bitvě, v tom závěrečném boji proti Batmanovi, který se odehrával ve městě. Myslím, že to je celkem pěkný, že tu má i tuhle tu možnost. Takže byl ten jeho svetr. A dále, co tu má a co se mi nejvíc líbí, tak je ta Batmanova maska, která vlastně je zničená a kterou si Bane vzal jako trofej z prvního souboje s Batmanem. Z prvního souboje s Batmanem. A tady si můžete všimnout, že na té masce jsou vidět jakoby kapky. Takže jak víte, tak tam bylo docela vlhko. Má to hodně detailů, tady vidíte. Ta maska je takový bonus k figurce Bane. Hodně se mi líbí. Tak a to se dostáváme tedy už k samotné figurce. Ještě než se vrhneme na figurku, tak tady máte vidět Baneovo podstavec, který se skládá vlastně z toho, z prvního, kde byl, se odehrál první souboj Bane a Batmana. Tady můžete vidět logo filmu Dark Knight. A tady máte jmenovku Bane. Je to krásný podstavec, hodně se mě líbí. Líbí se mi tak, jako samotná figurka, na kterou už se tady konečně dostaneme. Bane má tady hodně detailů. Sami vidíte, mám ho v takovéto poze. Jak vidíte, tady vidíte Baneovu hlavu trochu detailněji. Vidíte, že ta maska je hodně dopodrobna udělaná. Tady můžete si všimnout jizev, které tu Bane má. Samozřejmě ta jizva, kterou má na zádech, má taky. Později uvidíte. Jinak ten jeho kabát má taky spoustu detailů, jak sami vidíte. Co se týče kalhot, tak ty také. Tak jdeme na detaily dál. Takže tady ta jeho vesta má taky spoustu detailů. Můžete si všimnout, že to má i trochu poškrábaný. Takže Bane dostal taky hodně na frak. Takže ty škrábance, co tam má tady. Taky jeho opasek. Tady máte taky jeho opasek, který má taky spoustu detailů. Dále tady jsou ty jeho kalhoty, tady máte vidět nějaký zip. A jeho boty, které mají taky hodně velkých detailů. Sami vidíte, jak ty boty má hodně detailní. Tady je vidět jako kdyby byly hodně onošený, prostě ošoupaný. Něco jako měl Hawkeye, akorát že ten je měl zasviněný od něčeho. No a tady, jak jsem už říkal předtím, tady máte jmenovku Bane. Takže to by byla tedy figurka Bane a nyní se podíváme na jeho ohebnost.
na jeho ohebnost a ještě si s ním něco ukážem. Takže hlavou 360 stupňů. Rukou to má trochu omezený, když má ten kabát, takže jenom takhle. Pak v lokti, v zápěstí. Dále částečně i trupem. Pak v nohou má taky omezený trochu. Pak v koleni a nakonec tímhletím. Takže to bylo k ohebnosti a nyní se tady podíváme, co ještě s Bainem jde. Takže musím dáme ten jeho kabát. Takže tady máme ten jeho kabát, který, pokud jste viděli film, tak víte, že je ten vnitřek kabátu byla taková kožešina, kůže nějaká nebo něco. Tak to má tady docela dobrou imitaci k tomu. Jak sami vidíte ten vnitřek, tak je hodně povedený ten kabát. Trochu. Sami vidíte detaily. Celá velmi kladený. Kapsy, které nejdou otevřít. Velmi pěkný. Tady vidíte Baina už bez toho kabátu. Takže tady vidíte, v téhle ruce má tu masku a má to ten chránič, který tu má na té jedné ruce. Vidíte, že tělo jakoby nově vytvořený, čistě pro Baina. Svaly má taky vytvořený všechno. Tělo má potažené gumou, aby to dodávalo jakoby ten nádech toho, že to je pravá kůže. A tady má tu svou, takže tady má vidět tu svou jizvu, která se mu táhne přes celá záda, přes celou tu páteř. Ukazovat vám tady nebudu, bez té vesty. To možná potom, když tak dám fotku, nebo prostě, až se mi bude chtít, tak tam přidám i fotky nějaké ty Baina. Třeba tam bude i bez té vesty. Tak můžeme si teda podívat na detaily té jeho masky, která je hodně povedená. Tady můžete vidět nějaké ty hadičky, které se mu táhnou. Opravdu pěkný detail masky i hlavy. Prostě Bainovi nemám co vytknout. S Bainem jde udělat hodně filmových poz a do té jedného asi potom vystavím. Takže se můžeme na tu jednu filmovou scénu podívat. Takže takováhle ta filmová poza, kdy vlastně Bane strhnul tu masku Batmanovi a vzal si ji a odkráčel od něj. Takže tady ta scéna se tu naskýtá. A mně se tato i póza líbí. Možná, že se ho takhle i nechám. Takže to by byla tady ta filmová scéna Baina, která s figurkou jde udělat. Samozřejmě těch věcí nebo těch póz z filmu jde daleko víc, ale musíte mít fantazii. Takže to by tady bylo k Bainovi vše, co se týče tady filmových póz. Takže to by bylo asi vše k Bainovi. A
Já se na vás tedy budu těšit u nějaké další recenze. Třeba na další od Toys figurku, která mi nedávno přišla. Pokud sledujete můj kanál, tak víte, o jakou figurku se jedná, a protože minulý rok jsem to při jedné recenze zmiňoval, teď už nevím, jaká to byla, ale zmiňoval jsem ji. Takže určitě možná někteří z vás tuší, o jakou figurku jde. No, určitě se doufám, že brzy dojde teda Joker, na kterého se hodně těším. K Bainovi to bylo vše, já ho všem vřele doporučuji a na vás se těším u další recenze. Ahoj. And Gotham is ashes. Then you have met the mission to die.